Zdravím všechny pařany, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího Tekitu. A dneska se podíváme na to, jak z ropy udělat palivo. Jak vidíte, trošku jsem to tady upravil, tady jsem si udělal takovou... tady máme prase. Co tady děláš, prase? Už, promiň, promiň, já jsem chtěl pohledit. Neboj se, neboj se, neboj se. Jo, tak to byl asi nejdivnější úvod k Tekitu, co jsem zase kdy dělal. Mimochodem, já si tady vypnu jenom s dovolením tohle. Mimochodem, no, mi to někoho neotravovalo, dobře, mám tam recipe mod, i když je to vlastně úplně jedno. Protože jsem si potřeboval předtím, protože jsem si tady potřeboval udělat tu pumpu a olej, jelikož jsem vám říkal, že ve svém světě žádnou nemám, tak jsem trošku si začítoval teda a naházal jsem si nějakou ropu sem a udělal jsem si tady svoji vlastní pumpu, kterou mám navedenou goldpipama a vede mi pod podlahou a naplňuje mi tady nádrže. Pěkně mi naplňuje nádrže. Takže to bychom měli ropu a ještě už jsem mi vykopal tenhle lom. Hop, vidíte? Tam už je to na bedroku. Teda nevím, jestli vidíte, je to tam na bedroku každopádně. A už jsem tady začal další lom. Jak vidíte, prostě jsem akorát dal ty torče, kudy jsem je chtěl, prostě jsem se podhrabal pod zemí a on se to automaticky to místo vyklidil, takže s tím se nemusíte bát. A mám to úplně na tom samém místě, protože jsem akorát, tady to jsem hodil pryč tenhle roh, tamhle ten roh jsem taky hodil pryč, dal jsem tam ty landmarky, dal jsem jednu tamhle, kliknul jsem na tamhle tu pravou, jako obvykle, a vrátil jsem to tam a udělal jsem lom zase tady, to všichni víte, jak udělat lom. A nyní se podíváme na to, jak z oleje udělat palivo. Tady nám to pěkně nabíhá, nebo nenabíhá? Nabíhá. A vytváří se nám z toho diamanty. Nicméně, budu na to potřebovat, na tamtu, jak udělat ten olej, motor, ten tady nevypůjčím, děkuju. Páčku, taky díky. Už jsem se na to připravil nějaký kabely, protože to budu potřebovat odsaď navíst až tam. A konečně jsem našel využití tady pro to místo taky. A kolik jich máme? 12, plus tady máme ještě nějakých 5, co nám od někud zbylo. No, snad to bude stačit. Uklidíme tady landmarky, tady to můžete získat z toho lomu, ale když to vykopete, ale nevím, co to nemá žádný reálný využití podle mě. Nicméně, pustíme se teda do toho. Potřebujeme na to 4 diamanty. A my máme jenom 3. Takže si vezmeme tady nějaký tohle. A šoupneme to semka. Nikolaj je vždycky dobrý kamarád, když ho potřebujeme. Tak, máme diamant. A to bychom měli 4, ale mně se nechce moc... moc se mi nechce... Co takhle z redstone? Dá se taky udělat? Kolik toho udělá? Ten neudělá jednu. Tak to bude chtít další stack redstone. Ne, sem. A hodíme ho sem a uděláme si ještě jeden diamant. Tak. To bychom měli. A teďka... tohle si necháme, tohle vrátíme sem. Srovnáme to. Tady jsem si viděl udělat i tu čestu. Jediný problém je, že ji nemůžete řadit. Což je trošku voser. Ale co se dá dělat? Tady to prase pořád. To bude můj kamarád Pigu. Budeme mu říkat Pigu. Tady za chvíli začne něco řvát. Tamhle ještě pořád nic, ale funguje to moc pěkně, jak si můžete všimnout. Všechno funguje tak, má nepotřební věci, jedou sem a tam se přeměňují na diamanty. Moc pěkný. Ale my jdeme dělat. Tady hele, vidíte, tady máme dokonce dřevěný kola, ty se nám budou hodit. Potřebujeme 2. Pak potřebujeme nějaký cobblestone, ale potřebujeme ho víc než tolik. Takže si tady vezmeme pár koblu. Budeme potřebovat nějaký železo. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Ne, vlastně jenom raz, dva, tři, čtyři budeme potřebovat. A budeme potřebovat zlato, protože potřebujeme udělat diamantový kolo. Takže hodíte kolo sem a obestavíte ho kamenem, to je jasný. Pak ho obestavíte ingotama a pak ho obestavíte, pardon, gold ingotama. A poslední fáze, diamant. Takže máme diamantový kolo.
To je první věc, co potřebujeme. Dále potřebujeme nějaký redstone torče. Máme tady nějaký, ne. Myslím, že tři. Přemýšlím, počítám. Ale myslím, že tři stačí. Jo, tři stačí. Možná ještě méně, dvě dokonce stačí jenom, no to nevadí. Pro jistotu si jich uděláme víc. Jsou tady nějaký styky? Tady máme styky akorát. A potřebujeme si udělat redstone torče. A ještě si potřebujeme udělat tohle z toho. Ty tanky. Radši si jich uděláme ještě víc, protože jich víc budeme potřebovat. Zlato, teda zlato. Tohle, hop, hop. A víte, už můžu rovnou vzít takhle. A tohle nemůžu udělat, ne, já jsem si to myslel. To by bylo moc jednoduchý. Takže tady uděláme nějaký. To by nám mohlo stačit. Kolik jich máme? 8. Ještě a ještě tohle. Tak. A postavíte to tak, že tady dáte diamant. Tady dáte takhle tank, myslím. A tady dáte torče. Tak. A máte refinery. Tada. A co teďka s tou chcete udělat? Tu potřebujete napojit tady na to, co vede odsuď. Takže my si tady na to uděláme ještě trošku víc místa, pokud možno. Už je to zase tady. Už zase jdu pro uhlí a nezastavím se, dokud všechno nevykopu. Ale teď už ho vážně nepotřebujeme, to uhlí tolik, protože teď si ho můžeme vytvořit. No to je jedno. Nemám to rád. Teda nemám to rád? Jo, nemám to rád. Dobře, dává to smysl. Nemám rád, když mi tady vadí takhle, kazí mi zeď uhlí. Tak, to potom zastavíme něčím. Není problém. Vezmeme si, máme je tady. Jo, máme je tady. Už jsem je waterproofnul, takže není problém. A navedeme si je takhle sem. Uděláme tady trošku takovou místnost navíc ještě. Protože ji celou využijeme na to dělání toho paliva. Hop, hop. Tak, tohle by možná mohlo stačit. Nebo ještě jednu lajnu. Ještě vezmeme jednu lajnu. Pro jistotu. Budeme totiž potřebovat napojit i motory na to. Takže si radši uděláme víc místa. Tak. A teďka to by mohlo být úplně ideální. Teďka na půli té cesty, nebo ne na půli té cesty, někde si hodíte tohle. A je potřeba, aby tyhle dvě, vidíte je, ne? Tyhle dvě směřovaly tam, kudy bude přicházet ta ropa. Jinak vám to nebude fungovat. Takže to máme takhle. A teďka si vememe, potřebujeme další waterproofnou transport pipe, ale dřevěnou. Žádný nemáme? To mi neříkejte, že žádný nemáme. Tak si nějakou uděláme. V tom bych neviděl zase takový problém. Dřevo máme, sklo máme, takže se do toho můžeme pustit. A ne, takhle kecám. A sem. A teďka to uděláme vodotěsný. Pomocí tady toho. To už jsem vám taky ukazoval, jak se to dělá. V předchozím díle, myslím. Takže si je zvodotěsníme. A napojíme ji sem. A potom jednu sem. A tady se tohohle zbavíme, protože mi to tam vadí. A vezmeme si tady, jo, my je máme tady u sebe. Tak to je dobré. Jo, ale já jsem chtěl kobl. Teda ne kobl, normální stone. Objeví se mi tam někde? Jo, objeví. Takže si ho vezmeme víc. Vem si ho, kde se tam bereš? Vem si ho všechen. Aby jsme si to tam mohli upravit. A šup.
Šup. To by mohlo možná stačit. A vezmeme tyhle a uděláme... jak my to uděláme? Uděláme hop, hop, hop. A hop, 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 hop. Jo, to by mohlo fungovat. A teďka budeme pokračovat. Když tak to upravíme, když to fungovat nebude. Takhle. Tak. A teď, když každou tady tu zapojíme redstone motorem, a tady tu teda taky, a tady to napojíme elektrickým, tak by to mělo jít. Já jsem si teda tady připravil už nějaký motory. Nepřipravil jsem si páčky, ale to není problém udělat. Pokud najdu dřevo někde, když jsem tam byl v té truhle. Dřevo. A spousta těch. Budeme potřebovat 4 nám budou stačit. A já jsem to věděl, že je to naopak. Abyste to už taky věděli, všichni jsme to věděli, nebojte. A tohle to. Tak. Teďka snad to bude podle plánu. Ale já to čekal. Já to čekal, že to nepůjde podle plánu. Takže my to uděláme takhle. A zkusíme to napojit. Ne. Tak to budeme muset udělat naopak totiž. Tak si tady uděláme cestičku. Doufám, že se odsaď nějak dostanu potom. A uděláme to takhle. A tady to dáme pryč. Tam mi neříkejte, že to nejde. No to je jedno. To vymyslíme potom. Zatím to bude i klidně stačit takhle. To nějak domyslíme příště. A co kdybychom zašli nejdřív od prostředka? Ne, tak to nepůjdou vůbec. OK, nevadí. To nějak domyslím do příště. Takže to uděláme takhle. A vezmeme si nějaký smooth stone. Aby jsme to tady zadělali. A ono nás to nepustí ven. Nicméně, můžeme tady to a tady to v obě zapnout. Trefím se tam. Tak, teďka nám to běží, takže vidíte, že se to pumpuje sem a za chvíli se tím naplní tohle. Běží to teda... Jo, ono totiž to běží i z tohohle, protože to se na to napojuje. Aha, tak to není problém. Tak to funguje výborně. Takže se naplní jeden a pak se naplní druhý. Ještě tady musíme dát jeden redstone engine k tomuhle, aby jsme to pumpovali. A teďka tady ten ukradený. Napojíme ho sem. I když asi budeme muset někdy, ale teďka momentálně ne. Napojíme ho sem zatím. A navedeme k němu drát tamhle odsaď. A jak já to udělám je, že prostě půjdu pod zemí. To bude asi nejjednodušší, ne? A postavíme si ještě tak. A teď už nám to snad stačit bude. Sice jsme přišli o nějaký zdroje, ale máme toho tolik, že se, myslím, o to nemusíme bát. A navíc aspoň budu moct všechen potom cable přeměnit na tenhle. A to se vyplatí. Já, tak to by nám asi stačilo, to co jsem si myslel předtím, ale to nevadí. Tak a tak. Takže teďka, když k němu dáme páčku nahoru, jakože to bychom udělat měli, hop, tak by se to mělo rozběhnout. Takže jo. Co? Poběžíš? Ano. A vidíte, už to tady běží. Už nám tady běží palivo. Příště tam ještě napojíme, nebo já tam potom někdy napojím další elektrický motor, aby to běželo rychleji, protože teďka to neběží úplně na ideální rychlosti. A wow, jo, ono se to totiž odsaď přepumpovává sem. Mně je to jasný. No, takže to nějak
Taky do příště vymyslím ještě. A to je teda pro dnešek všechno. A já se s váma uvidím u příštího videa. Mějte se.